Čus, já jsem Tomáš Videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu společně s Cikron. Cikron. Takže já zdar lidi, já jsem Cikron. Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko společně s Citronem. Takže já zdar lidi, já vás zdravím. A dneska tady máme lidi, konečně nějaký minihru, minihru bingo, protože přece jenom teďko to bingo celkem bingo. Letí na YouTube, tak jsem říkal, hele, stáhnu si mapu, která by byla taková jakoby podobná právě té minihře bingo a voila, ono to je úplně to samý, akorát, že není to na tom serveru, takže je to v podstatě jedno a to samý a zároveň my si tady můžeme dokonce i tady dávat random ty karty, takže v podstatě jo, bude to zajímavý a bude to zároveň ještě lepší, protože přece jenom máme stejné karty mezi sebou, takže jakoby uvidíte, co vlastně my můžeme jako dělat, tak když prostě řekneme, že jo, hele, já jsem teďko tady udělal nějakou věc, tak zároveň můžeš říct jakoby i co, že jo, protože přesně si můžeme říct jako... No jasně, vypadá to jak stejně. Jak to dáš, no. A zároveň máte tady jako samozřejmě týmy, takže myslím, já jsem si dal červený tým, Citron si dal žlutej a no, jsem celkem zvědavej, kdo to dřív udělá, protože přece jenom já jsem teďko nedávno toho točil s Bauchičem, což nevím, jestli to už vydal. Jo, ty už to zapnul. A jak si prostě mi to vůbec nešlo, takže já jsem celkem zvědavej, jak to dopadne, no. Držte mi palce. Takže tak, jdeme se do toho dát. Je, mě teďko spavnuje. No jasně, ať ptáme. No, protože to trénujeme na ten důchodák. No, trošičku. Mě taky neboj, takže... to trénujeme na ten důchodák, jak tam budem sedět a ve Vendali už byla šestnáctka. Jako jo, trošku už jako takhle to trénujeme. Nicméně samozřejmě lidi, pokud chcete další díl z Binga, napište mi to do komentářů a určitě pokud tady bude třeba například 1000 lajků, tak na 100% bude další díl. Ale teďko musíme asi chviličku ještě počkat, než se nám to tady nějak jakoby spavne všechno a tak, dáme počkej. Se do toho. A interesting spawn point for yellow team. Jo, teďko mě se to spavnovalo pro červenej, teď se to spavnuje pro Citrona, takže ještě musíme chvilku počkat. Už tam jsem, jo? Ale rád bych řekl, že u mě bude díl z tohohle určitě taky, takže kdybyste toho neměli dost. Tak... Pravda, přesně tak, Citrona taky bude další díl. Já už mám spawn udělaný, jo, teďko mu čekám na Citrona, až se mu to spavne, vygeneruje všechno a jo. Já jsem jak božský Bruce. Jo, já jsem taky před chvilkou byl právě v mracích, no, takže hej. Doufám, že... Počkej, třeba ty potkám Brumbála na tom bílém nádraží. Ježišmarja. A few moments later. Hele, game will short to begin. Hele, už 3, 2, 1 a jdeme se do toho dát. OK. Brumbále, kde seš? Akáda, já se teda spavnul ve vodě, což je pěkně naprt, abych se přiznal. Ten jo? Napínavý. Jo? To jsem rád tím pádem jako... A hlavně mě zajímá, jestli se můžeme najít. Jestli tady to je tak velký nebo není. Ale nevím. No. Takže já nevím teda, čím bych začal, já to koukám, bych měl, jsem si měl asi trošičku promyslet. Počkej, ty už jsi z vody venku? Jo, já už jsem utek. Sakra, ty jsi výhodněný. No, já si udělám nějaký základní věci. Dole koukám, že máme i timer, což je jaký super. No jo, to je bezva, to normálně není, to jsme zase něco vymysleli. V té minihře není timer, no máš na tom serveru? No jakože je, ale určitě není takhle dole, já myslím, že je v té tabulce vpravo, jak ho tam máme taky. Jo, aha, no to já jsem právě nevěděl vůbec, no. Já si nejsem jistý už. Jako, zatím to vypadá super, musím říct, jako, že jako hlavně, že to je jenom minihra prostě do mapy, takže jako to je super. Tak, toho to udělám, OK, benchmark jsem si udělal, no a teďko co bych teda mohl teda craftit. Nejlepší by bylo, kdybych našel ty melouny, ale ty asi ty nikde moc jako nenajdu, to bude pěkně na prd. Zeptej se Citrona. No, Citrone, našel jsi? No já už je vidím v dálce, no. To si děláš legraci. Ne, dělám si legraci, ale vidím vesnici, takže tam bude asi dost věcí. Ne. Jo. Ne, počkej, ale tady mám teda nějaký slípky, možná by z nich mohl padnout nějaký vajco někde tady v blízkosti, ale... Oh. Jo, pán by rád vajco, je tak to jo. Přesně tak. No. Počkej si, hele, tady... No hele, tady mám nějakou ovci. Počkej si. Já věřím v to, že by to něco mohlo jít, ale to čím začít, ono celkově ta mapa je dneska taková divná, taková jakože nahodně dlouho, víš co. Já věřím, že to půjde, hele, že ani nevíš, jak to získáš, najednou koukej, hele, zabiješ creepera, okradeš někoho o to, já myslím, že to půjde. O co? No já nevím, třeba o jabko, potkáš nějakou bábu, že jo, která jde za svoji nevlastní dcerou a chce jí otrávit, to se stává běžně, ta její dcera žije se 7 chlapama. Dobře. To jsem nevěděl, okej, v pohodě. Krimové to popsali úplně jasně. No, ty jo, no. Já tady otrám všechno, nebudu se ani koukat do ty tabulky.
Když teda koukám na to, no kdyby jsem sehnal redstone, no. Aha, mohl bych být bambusu král. Hele, mně se ta akácie taky neodškrtla. Ne? Ne. To je celkem zvláštní, že si ti neodškrtla. Právě kvůli tomu, že jsme to dva... mělo vygenerovat, podle mě. Nějak trošičku. Co jsem tak koukal na to. Já myslím, že ne, že jak tady jsme dva, takže se to neděje, protože kdybych tady byl sám, tak se to asi odškrtává. Nevím. Možný. No, já asi udělám to, že si tady nakopu nějaký to dřevo, aby mi z toho možná spadlo nějaký to jabko a mohl bych mít aspoň jedno věc právě. Jedno věc. Jedno. Ale jen jedno. Ano, přesně tak. No, já jsem teďko splnil jabko a jabko mi zmizelo. Tím pádem, ale neukázalo se mi na té mapě, což je teda pěkně na prd, no. Musíš pamatovat, co plníš, ale tak to tam můžeš přidat jednoduchý křížky, jestli chceš. Potom. No, dobře, ale jako jabko mám, což já jsem teda rád. Tím pádem, no, někde sehnat emerald. Emerald bych mohl sebrat někde nějaký vesnici, jenže kde sehnat vesnici, že jo? No. Je, no jo, vidíš to. No, protože tamhle seberu jenom minecart. Udělám, no, počkej, to by ale šlo. Ale já si myslím, že v rámci té minihry si nejde asi obchodovat s vesničany. Já si to ještě zkusím rozkliknout, ale myslím si, že to nešlo. Ne? Právě že ne, protože potom bys úplně random, že jo, mohl najednou získat item, co tam zrovna je. Ty, ale kdyby to šlo, tak by to bylo super. asi jo, no, ale myslím, že ne, počkej, jdu to rozkliknout. Tak povím. To rozklikni. Tady možná, hele, počkej, gunpowder můžu se brát. Ne, nejde, ale když je zabiješ, nebo myslím upálíš, tak z nich padá, ne, emerald? Myslím si, že spíš ne. Já nevím, já to mám spletené z toho Stinkers Constructu, víš co, tam když je pálíš, yeah. Tak je emerald. Gunpowder, nice, mám gunpowder, takže to je super, to je jedna věc další. A sakra. Takže to jsem rád, to mám jakoby druhou věc tím pádem. Já už nevím co mám. Akáci. Počkej, ježišma, já to nesnáším, tohle ten PvP systém, to je hrozný. Dobře, já jdu radši jdu pryč. Pumpkiny, vajco a zelená kaktusová barva, no, to je taky na prd. Teď řeknu, máme fakt těžkou kartu. Jako, nevím kterým směrem jít, je to napínavý, no. Fakt hodně těžkou kartu máme. Ale ty můžeš plnit i diagonálně, ne? I šikmo. Jako to vždycky, doufej v to. Já myslím, že no právě, ty to celý splníš a potom aha. No, tak to nefunguje. No ale dobrý pokus, citrone. Já půjdu možná tudy, uvidím kam jakoby se dostanu. Já koukám, že splním. Kompas, no ty melouny, sakra. Tam mám vesnici, tak já se jdu schválně kouknout do vesnice. Sakra, doufám, že tobě obchodovat taky nepůjde. To by to nešlo? Ne. A všichni vesničani jsou stejný. Já si myslím, že to je fakt na schvál. Jo, no tak uvidíme, no. Schválně si... Jestli... mám plnou ruku, druhou? Ne, není. Nevím. Ale schválně, mám vesničana, tak já jdu k němu. Čau, nazdar, jak se máme? No, pravým tlačíčkem a nejde to. Sakra! To je na schvál, no. To je špatný, ale žádný meloun tu taky není. Ty, já jsem čekal, že by melouny aspoň by se tady mohly najít. Bohužel, no. Jú, tady je to, dungeon, tak tam bude třeba sedlo. Ne, sakra. To by totiž znamenalo, že můžu sbírat ten levej sloupec. To se mi nelíbí. Což by bylo lehký relativně. No právě. Aha, tak zlato a stringy, no, zatím. Sakra lidi, to nevypadá moc dobře. No tak hele, tak já možná bych šel asi na to doprava. Na tu pravou lineu, to asi bude takový nejlepší. Že já vezmu tady teďko samozřejmě nějakou tu houbu. Tady mám jednu velkou. Takže no, díky za houbičky. Taky bych chtěl mít magický houby, tady já nemám. Jej, to je jedna, a všichni ta druhá, tady ještě někde byla. Kde je ta druhá? Tady je. Počkej, grepo prase? Ne, kde je to prase? Grepo prase, to je nějaký speciální tvor prostě, což je u Vendaliho v lednici. Sakra. Prase. Sakra, zase prozradil, to nejšpatný. Citronový drak a grepo prase. Citronový drak, co? No to je určitě nějaká nová příchuť od toho, od Caprisone. No, ne, to nebylo. Dragon Fruit, já vím, no, ale oni to takhle přidávají nový dobrý. Příchuti. Jo, ten mám rád. Já taky. No a já jsem si udělal pectečko proč. Jen tak. Teďko přemýšlím o tím, že proč jsem si, jo, já jsem si tam chtěl dát to maso, jo, já jsem přemýšlel, proč jsem si sakra udělal pec. Achievementu. No, možná. Ah, železo.
A já teďka přemýšlím ještě nad tím, no ale tohle není ta verze 1.12, kde máte takovou tu knížičku, abyste se podělili na to, jak se něco kraftí. Já teď nevím, jak se kraftí ten Book and Quill. Já jsem to ještě neudělal, ale jsem si jistý, že k té knížce musíš dát prostě brk a inkous akorát do craftingu. No inkous já bych mohl udělat, no ten bych mohl sebrat tady. Tady mám nějakou tu sépy, takže já jdu asi momentálně k tomu. Je další dungeon, to si nedělám srandu. To si děláš legraci. No to máš nějaký štěstí, ne? Mě zabijou, neboj, nemám. Jo, mám tady nějakou tu sépy, takže já ji možná si půjdu zabít. A uvidíme, no. Musím ještě tu slípku tam zabít, co jich tam bylo. A citron! A schválně, mě zajímá, jestli jsi přišel o věci. Sice nemám v inventáři, ale nevím, jestli se mi promazala ta mapička těch splněných. To si myslím, že ne, popravdě. Nevypadá to na to, že bys ti to vymazalo. No, to asi máš, ne, ale věci už se nemám. A naštěstí vím, kde to bylo, a pokud by se mi povedlo je teďka zabít všechny tam, tak bych to mohl být dost fajn. Já totiž plním ten čtvrtý řádek. Jo. Že víš co, na Kaludron už budu mít, na Flint and Steel taky, Emerald, no jo, ten je těžký, jo. Zkusím zabít ty vesničany. No já myslím, že se vesničanem to nepadá. To je v Tinker's Constructu, nevím, jestli to je tady. Já si myslím, že není, hele. Co je to tamhle? To je lava u toho? OK, no to jsem nevěděl. No hele, kde je ta druhá houba? Tady byla ta houba druhá, takže já jdu někde sehnat. To jsem ji tady viděl z dálky. Ale no, prostě abych měl houbou polívku. Potom udělám teda Book and Quill, což by nemuselo být tak těžký. Tady ty slepice byly skoro všude. Velká houba, kde je velká houba? Se modlíš k velké houbě? Já prostě jsem ji tady viděl. A má tu není. Houbo. No nechápu, kde se prostě ztratila ta druhá, no. Zabil jsem jednoho z vás, koukejte se mnou obchodovat, nebo dopadnete stejně. Asi ne, viď? Ne. No a já bych teda mohl udělat tu polívku, doufám v to. Teda až zabiju tady toho zombíka, no. Sebni, dobrý, díky. Už mám svoje věci. To není moc dobrý. Ale je. Ne. Už vypejkám železo, 8. Takhle, mám teda tuhle tu polívku. A já teďko nevím, jak ono se to míchá. A sedlo. A mám další věc, super. Takže OK, mám teda polívku, která je tam nahoře vpravo. Ty máš sedlo, dobře. Počítá se to, i když jsem umřel, tak pozor. No a ty máš to sedlo a máš akáci, tak to je docela dobrý. No jako jde to, no. Počkej, no jo, to je pravda, ale já budu dělat asi ten první sloupec, protože já mám i vypálený kaktus. To mám Endermana. To je dobrý, ale nemáš tam nikde Enderpearlu. To teďko není moc dobrý, ty nových skeletonů docela dost, jo. Hej, nestři... Máme stejný problém s hubeňourama. Takže kdybych jakoby získal ještě jabko a repeater, tak to mám. Skvělý, no. Já jsem akorát přišel všechny věci, že já vůbec nevím, kde to bylo. Přijmu zombíka, super, vypadni. Malýho zombíka, jo, krása, děkuju. Vypadněte. Hoši. Hele, neuděláme si postel. Že jo, že by to bylo fajn, já tam na to mám i dost stringů, tak když chvilku počkáš, než tam doběhnu. No, anebo si můžeme dát asi možná time set 0? Ne, dělám si legraci. Jo, hele, jako jak chceš, já bych byl pro, že... Proč ne pro účely videa? Stejně pro účely videa, time taky. Set. No neboj, to já už to mám za chvilku. Cože? Ne, to zas ne, ale jakoby už to je takový získatelný, že to tak řeknu. Jako já taky, akorát musím někde sehnat ještě redstone, no. No právě, ten taky nemám. Jo, ty ho potřebuješ taky. Tak to jsem taky, rád. Taky, no. To jsem rád, a tak na měl to by teoreticky sám. Stačit jít dolů akorát. Tak hele, teďka už budu mít tenhle ten, cauldron. Takže takhle, ty máš, hej, ty kolik toho máš? No dost právě, ale říkám, jabko dohaj, a repeater dohaj, bych chtěl. Dohaj. Jabko já mám, repeater, no sakra, ty už máš i lahvičku. Jo, tu mám taky. Dohaj, a cože? A teďka flint and steel, takže buď najdu emerald a budu hledat lapis, anebo budu hledat to redstone. To se mi nelíbí lidi, hej, počkej, to OK, tohle to udělám. Mně jo. No super, já potřebuji zase další dřevo ještě. Sakra, nechci být rasista, ale... jako endermani nejmenované barvy mi tady zablokovali toho východ. Další dungeon. Ne, a ty máš na to hrozný štěstí na ty dungeony, ty, co to je? Ale fakt? No hrozný štěstí na to máš.
Jo, ne. Dobrý, a zničil jsem ho tentokrát, ten spawner. Takže neumřu, možná. To není moc dobrý. Tak počkej, takže se mi nelíbí. Zlatý brnění kosti, no to je mi k ničemu. A melon seedy, ale já potřebuji pumpkin. A já zrovna ten melon jsem chtěl. Bože. Železo, mám na meč. To si děláš na graci. Já potřebuji krumpáč, be smart. Železo. Be smart. Tak, to vezmu, prosím. Ale mám fakt dobře nakročeno, takže možná to nebude nekonečné video. Škoda, sakra. Ne ke mně. Počkej, nahráváš to, vidíš, jo? A ano, samozřejmě. A teďka, ne. Sakra, co se děje? Ne, samozřejmě. Samozřejmě. Ok, počkej, tak já vezmu. Ne, já jsem tam nechal dřevo. To jde nahoru rychle. Ach jo, tak já tam jdu. Tak, teď si udělám nějaký to mečando, super. Meč pando? Ano. Tohle to nádhera a ještě nějaký ten krumpáč. Tak, good. Aha. No a samozřejmě mám už malou hápek. Díky za to, jo, jsem hrozně moc rád, že mám malou hápek. Není zač? Dobře, jo, tady byl někde ten. Enderman? Ne, myslím tím ten sugarcane, ten byl tamhle v dálce a šišiš, proč tak daleko? Někde v dálce. Já potřebuji nějaký dřevo, já si udělám loďku, já tam dojedu. Tam budou samozřejmě i ty moje věci možná někde, takže bych si je mohl taky sebrat. Hele, už si dávám přepíct s tou na ten repeater, věřím tomu, že mi to vyjde. To se mi nelíbí. Ale je na stejně ještě neseženu to jabko, to musím zase na povrchu, že jo, to je diametrálně jinde nalezitelný. Jo no. Ale tak jabko to máš během chvilky, takže jako ty to vyhraješ úplně za chviličku, jo. No nevím teda, jestli to mám během chvilky. Víš co, no. Teď tamto 40 minutový video u tebe a diváci jenom really, Kde je jabko? Prosím, dejte citronový jabko, prosím. Takže lidi, pokud chcete dát citronový jabko, tak napište hashtag, dejte citronový jabko, nebo něco takovýho a prostě do komentářů, víte co. Jasně, každý like je jabko pro citrona a, jo. A tak. Přesně tak, já teďko teda jedu na lodičce tamhle pro ten sugar cane, abych ho měl. Jo, pozor, citron je Monster Hunter. jak se, jo, takhle se sedá z té ločky, já jsem si říkal prostě jak z toho dolů. Shiftem, ne? No jo, možná právě shiftem nešlo, protože nevím, co to sakra bylo. Tak okay. My jsme zvyklí to ničit, že jo, ty lodičky, takže no, to ti omlouvá. Právě. Tam jsou knihovny. No, teďko najdete zase tu vesnici. A ty si pamatuješ, kde byla, ne? No já jsem jel zase někam jinam, no a už mám půl hápka. No a těch zapisej mám teda hrozně moc, teda abych se přesnil. A to je na tom nejhorší na tom bingu, že ty máš nakročeno třeba na tři různé věci a musíš se rozhodnout, co plníš. Za to v normálním bingu tam se jen tahá a hotovo, ale tady jsi strůjcem toho ty. No, potřebuju hlavně iron a tam byla nějaká jeskyně, pokud se nemýlím, takže já bych tam mohl nabrat teda nějaký kámen, něco, mohl bych si co přepít. No já si s tím myslím, že citron to asi dneska vyhraje, protože přece jenom má nakročeno k tomu blíž. No hele, ještě nejásej, protože já musím pro ty svoje věci, teď čekám na jabko, tyjo, to je pěkný čekáníčko. Ne jo? Je, normální stromy, tak co budu... Doha je! Aha. Vozejček s tím? Možná bych mohl udělat vozejk, co? Nebo nedělá se z toho? No. To se nedělá z ironu, ne? A není tohle co? Ne, to jo, se dělá z ironu. Jako loďka. Hajzlu. Já už prostě taková ta radost, prostě jakože jo, nedělá se to z ironu, ne, tak to dělá, no. A z čeho jiného bys to chtěl dělat? Já jsem chtěl udělat z kamene. Však proč ne, že jo? To známe, no, ale docela vtipný bylo to, že já jsem teďko měl sraz a najednou lidi tam mi začal říkat, no, jak na tebe padají ty TNTčka, co? No. Takže soucítěj se mnou, jsem měl sraz, děkuju. Aspoň, že tak, tady asi se beru nějaký jídlo. Taky mohli, víš co, přijít na sraz a říct, no, Vendale, my jsme tě přišli říct, že prostě už tě nesledujeme ode dneška a už, tady to už, máš. Už prostě. Jsi starý, no. Už jsi starý, přesně. Hele, já zkusím teda zabít toho villagera, jak jsi říkal. Uvidíme, jak villager. To dopadne. Nepadl žádnej emerald. Já si to a můžu s ním, já s ním můžu to obchodovat. Pozor, posouváme si do late gameu, tady už fungují diplomatické vztahy, zabijete jim kolegu, tak už s váma obchodujou. A za 28 papíru, to jde? A co za to? Emerald! Jo. Počkej, kde byl ten papír? Já tam jdu teda, no, počkej, to, z těch knih se dá sehnat papír, nebo ne? Ne, z knih nesaženeš, to nejde, to musí ze sugarcane. A je, tak musím dát ten sugarcane, co tady teda byl, no, tady někde byl.
Tohle, co bylo, to není, co bývávalo, není. Tady mám teda nějaký sugar cane, že teda jakože dva, no, ono chce docela dost. Toho papíru. Je náročnej. Celkem jo. Já jsem se tak nějak najednou ocitl tady v nějakých jeskyních, takže já jdu asi momentálně tady asi prohledávat ty jeskyně. A mám tu, mám lahvičku, díky moc Vičko, že jsi mi dal i poison, takže to jsem moc rád. Ještě, že mám teda tu mrkev, proč jsem jí vyhodil, sakra. Ty jo, máme fakt těžkou kartu, ale jako my jsme opravdu těsně před tím dosažením toho. No ty seš, já ještě moc ne, já mám jakoby splněnou jednu věc z té mojí liny, co já chci udělat, protože mi přijde jako nejlehčí. Ty jsi vybral špatnou lineu. Obchoduj se mnou! Neobchoduj. kolik to mám? Chceš? Jo, to by šlo. Takže já to sem hodím, tohle, vypaluj se, díky. To je dobrý quest, 15 kuřecího masa, tak jdu hledat. 15 kuřecího masa, no já tady mám teda slepic hrozně moc, takže já bych to mohl klidně dát, jo. Jo, tak děkuju, to bys byl hodnej. Flint mám, takže dobrý, takže Flint and Steel budu mít hotovej. Nádhera. Minecart with Furnance už mám hotovou, díky bohu za to. No a mě fakt už zbývají jenom dvě věci. Takže já potřebuju tu knížku, tu tam teda jako zničím u těch villagerů. A mohl bych teda už jenom... No, mohl bych už jenom dělat tam tu věc. To... Já si udělám, hele, to... Ten repeater, no. Ironovou sekírku a teď jdu lesovat, tady to budeš koukat. Tím. Myslíš, že Golden Apple v Minecraftu udělali podle jablek značky Golden? A asi ne, hele. Nebo je to Gold? Gold jenom, viď? Já nevím. Nemají problémy s copyrightem, chytré. Myslíš, že jabka mají svoje autorská práva? Je, jabko! Ti neřeknu. Sakra. Najdi podělaný redstone. Kdybys nějaký našel, tak mi ho dáš, viď? Ne. Můj to repeat. Redstone, yes! Ale tak to... ty ještě něco určitě nemáš z té liney, ne? Třeba sedlo. No já už jenom tu knížku a mám hotovo. Jo, ty děláš ten pravý sloupec vlastně. Aha. Sakra, tak to je napínavý. Lidi, já to ještě možná dám. Jako, vím, že jste mi možná nevěřili, ale... Ne, no. Jak ne, no? Tak, rychle nahoru. Ne, ale fakt, nevíš, jak se dělá. Jo, vím, já ti to řeknu, upřímně potřebuješ dvě redstone torčky. Dáš je doprava, doleva, doprostřed dáš redstone klasický a hele, další dungeon. Spawner. A potřebuji, potom dolů dáš tři kameny. Jo, tak ty kameny já musím vykopat taky možná potom až. Jenom přemýšlím o tím, já furt nemám ještě teda ten ink sack. Jak to? Díky, já ho měl. Jsem možná znova umřel? Sedlo ne, jo, mám ink sack. Dobrý. Nechtěl bys sedlo? Hele, bral bych. Že jo, já bych ti ho taky sebral, kdybys ho měl. Ne, mám jedno navíc, když mě potkáš, tak ti ho dám. Tak, hele, mám repeater. Sakra. Super. A já jdu směr vesničani, abych jim tam vykradl tu jejich krásnou malou... Tam žádná není. ...knihovnu. No, kdyby tam nebyla, já bych asi tady s něčím fláknul, tě ti řeknu. No hlavně jsem ti poradil, že tam máš jít, ach jo. No. No asi to občas vymstí, no. Tamhle ta vesnice, díky bohu za to. Víš co, no. Rodí se monstra, co nerozumí česky. Občas. No. Ty jo, já musím ten redstone najít. Ne. Jo. Ne, já potřebuju podělanou knížku a mám to. No hlavně jsem našel růži, jo, ve výšce 40, ale... Proč se to sekolá? Dobrý. Tak, knihovna. Knihovna. Čekaj, knihovna. A ty fakt jen najdeš knihu a můžeš to vycraftit, jo? Jo. Doufám, že se to craftí jinak, což asi ne. Knihovna, dobrý, díky bohu za to, tak... Sakra. Znič to, prosím. Tak, knihovna, dobrý, mám knížku. Už vidím ten název videa, nečekané vítězství, si to do mě nechal vyhrát. Počkej, a tohle to říkáš... je to tam! Tak já ti teda gratuluju, no, ale jsi šikovnej opravdu, protože vem si, kolik já jsem měl věcí a ty si teďka předehnáváš 10. To si děláš legraci, a sice video bude možná trošku delší, ne? Já se pokusím to nějak prostříhat. Ale lidi, za 32 minut jsem teda vyhrál. Oh. Jo! Tak
ti gratuluju, jsi happy no. Jak dva grepy. No, jsem, no, jako kvůli tomu, že já jsem teda za začátku teda vůbec nevěděl, jak se teda kudy mám dát, takže už kvůli tomu jako jsem rád. Ale děkuji ti, Citrone, že jsi tady teda se mnou vydržel těch 32 minut a že jsme tady krásně jako zahráli. Nicméně, pokud byste chtěli další díl z Binga, tak určitě nezapomeňte hodit like, určitě napište do komentářů, s kým byste ho třeba chtěli, jestli chcete znovu s Citronem nebo s někým jiným. A určitě se můžete samozřejmě s Citronovi, kde jsme točili taky tenhle ten styl Binga z téhletý mapy právě. Takže asi tak, nevím, když to Citron vydá. Já mám redstone, prosím, počkej půl minuty. Citron teď má redstone, OK. Počkej, prosím, počkej chvilku, snad nic nepřepadne. Tak to udělej, potom tady můžeme napsat prej téčko a můžeme se dát zpátky do lobiny, ale teda, no, já počkám na Citrona, aby si to kajky udělal, no. Bingo! Má bingo, no jo. OK, no lidi, nicméně, my se uvidíme někdy příště a zatím. Tak jo, čus! Mějte se a čau.